Všichni známe žraloky jako ty, kteří koušou, jsou nebezpeční, jsou moři a jsou to úplně krvelační bestie. Ale je to vážně pravda? No to zjistíme v dnešním videu. Zdravím všechny u dnešního videa, v dnešním videu tady mám Sharkbite, což je hra v Robloxu. Je to velmi žraločí a děsivé, fakt jako extrémně. Je to pořádně teda morská hra, tam se hra spočívala v tom, že se vždycky na serveru vybere jeden hráč, který bude hrát za žraloka, což bych si chtěl dneska v dnešním videu taky vyzkoušet, ale já musím se přiznat, že už jsem tuhle hru jednou hrál, tady mám ani nějaký zuby. A ty coiny jsou něco jako třeba Robuxy nebo coiny v nějaké hře, třeba v Pet Simulatoru. Za ty coiny si tady můžeme kupovat různé lodě. Titanic, kámo. Zbraně samozřejmě, které pak můžeme využít ve hře. Já se třeba ekvipnu tady tuhle, tady mám kámo raketomet, ale samozřejmě jsou tady nějaké předražené, jo, to všichni víme. Všechno v dnešní době je drahé a stojí to peníze. Pak tady máme že ještě barvu různých těch žraloků, třeba můžeme mít RGB dragona, teda žraloka, který ale bohužel už není dostupný. Pak tady máme že nějaký za robuxy, tady ty žraločí rukavice, žraločí zuby, ale to nikdo nechce. OK, time's up a my musíme teda porazit draka. Porazit žraloka, budeme mít každý svůj zbraň a musíme přežít určitý čas a my ho musíme jenom společně se svým týmem zneškodnit. Ale samozřejmě on zase musí zneškodnit nás, takže to bude docela náročné, ale my to společně všechno dáme, takže let's go. Jenom se do této hry teda už aj dal Robuxy, mám tady třeba takovouhle pistolku, která umí střílet takhle do dálky, takovou červenou spirálu, která je absolutně k ničemu. A pak tady třeba mám takovouhle kachničku, co tady tam s týpkama, ale já ji ráně nemám. A tady vidíte choosing the next shark a já rafu, že budu žralok já, pojď. Kurňa, mohl jsem být já. To je jedno, v dnešním videu bych si chtěl zahrát jedno za žralka a jedno proti žralkovi. Takže jo, vybírá se třeba tady tomu s mojí modrou loď, to jsem si jednou koupil, když jsem byl menší, protože jsem tuhle tu hru hrál s kámošima. Můžeme takhle invitnout k sobě pár lidí, tak já dám invite všem. Už tady máme jedno člověka, který to odpojil. Dobře, máme tady svoji loď, je tady nějaká stámy cápka, OK, nebo cápek. Oh, tady je žralok, oh, ten má nějaký skin. Kámo, tak to nebude jen taková sranda. Je tady nějaká, hej, je tady nějaký týpek, lomeno holka, protože má kámo holčičí vlasy a tělo kluka. Jo, vážně frajer. Takže mě teďka zajímá, kde máme našeho žraloka a my můžeme tady tomu svou zbraní, kterou právě držím v ruce. To je nějaká, já nevím co, tak ho vlastně můžeme tím zničit a tamhle už se něco děje. Ty vado! Já se obávám, že to asi nedáme. Ok, já jsem jdu tajně podívat a ten žralok se asi vede docela dobře, protože tady tímhle pomoc? Tak to se třeba ze mě děláš kamo guláš. On mi ustřihl vlasy, já sice žiju, ale nemám svoji pušku. Ale žiju a to se vyplatí. Reálně cápek tady má nějaký úplně megalodona nebo co kámo a úplně tady jezdí jak já nevím. Jaký jožin v moři. Jako kdyby, můžete mi někdo pomoct? Ale jo, já už jsem vyhrál 15 sekund dokonce. A on mě vidí. Kámo, na 0 sekund! Hej, lidi, já si myslím, že tady ten jsem týpek používá nějaký cheat z toho důvodu, protože ti žraloci nejsou takhle rychlí a podle mě za mě používá nějaký glitch, takže dislike pro tebe. OK, lidi, máme tady další kolo, 6-6, kámo. Tady mám bonus round, OK. Prosím, ať jsem žralok já, prosím. Ne! Já mám nervy. OK, já jsem teda v lodi a my jdeme opět na žraloka. Pokud vás tady tyhle žraločí šílený videa se vám líbí, tak nezapomeňte hodit like a samozřejmě odběr se zvonečkem pro další díl. 300 lajků pro další díl. Že by Sharkbite do Shark 2! Ty vado třeba, hej, tak ten na nás jinak takhle jako drsně z začátku prostě jako kdyby... Mě nefunguje loď. Tak pojď, face to face. Jo, jedna ve jedna. Rozdám si to se žrakem. Se žralokem, normálně. Doslova já ho zabiju toho draka. Kámo draka. Dobrý. Jako poslední jsem ho porazil. Hej, co to je, tady něco lítá. Tak už ne. Doslova já už tady mám 557 tady těch žraločích zubů, protože kámo, já tady už třeba hodiny čekám na to, než budu dokonečit ten žralok, prostě jako lidi, ty víš žralok. Prosím, ať jsem teďka žralok, prosím, prosím, ať jsem teďka žralok, žralok. Plus, bože,
Dobrý, já se asi ozvu, až konečně budu žralok. Lidmi se tomu nechce věřit, ale já jsem žralok. Teďka jsem se reálně díval na TikTok, protože jsem byl tak znuzený a kámo, konečně jsem žralok! Kámo, konečně jsem lidi žralok, to znamená, že konečně zahrajeme žraloka. Hele, já se dopodívat, co má kdo za lodě. Proč tady buglá loď, hej? Ale zatím skoro žádná loď, jo, tamhle vidím lodě. OK, to si má, the shark has been released. To jsem přesně já, takže vycházím. Hej, fuj, to se ovládá hrozně. Tak jo, ovládá se to teda myší, koukám. Takže když dáme kurzor nahoru, tak vyskočíme. A máme tady nějakou abilitku nebo něco. Boost spacebar, takže můžeme se boostnout, ale já myslím, že tady je ještě nějaké senzor na lidi, abych mohl vidět. Hele, tady vypadá, že někdo je, tak prej ne. A pojď sem, já! Je tady někdo? Jo, zabili jsme jednoho hráče, ale nevím, jo, tady byl ještě jeden, všiml jsem si. No pojď sem. Sápku, kde seš? Já si tě najdu, toho se neboj. To je jedno, když tak se pro tebe dojdu příště, jo. Máš jediné štěstí, dávám ti šanci. Jsem tady se zamotaný a tamhle vidím nějaký čmouhy tamhle vzadu, pokud to nemůžu vidět. Ale za toho žralka to teda je docela zajímavé, protože jako prostě přece být žralok v realitě, já bych to teda nesnesl psychicky, protože já bych neměl létat. A není tady náhodou cápek? Ne. Tady jsou pořád nějaký. Jo, tady je cápek. Tady na této lodi jsou. Jo. Tak pojď sem. Cápek zdrhá. Znič mu tu loď, je zničeno. A teďka ještě toho týpka. Je, zničili jsme ho. Zničili jsme týpka. Tak to jo. Tamhle vidím další typky. Wow, tam se něco děje, tam vidím. Jo, to jsou jako dvě krvavé stopy, přece žralak umí cítit nějak tu svůj krev až 10 až 100 km. Já teďka nevím, já jsem. No tak teďka, když se to uvědomu, tak teďka, kdyby to viděl učitelka z přírodopisu, tak mám za 5, ti říkám. To bych dostal po hlavě, ti říkám. OK, máme další kill. A jo, the shark has killed everyone, let's go, jako žraloka, jako... Za žraloka jsme teda zabili každýho, protože my jsme přece nejlepší. Poslední, protože říkám, že my, když jsem to si udělal já. To je jedno, prostě my jsme taky frajeři a já můžu kliknout Alt+F4 a toto znamená právě, že tohle je lidi všechno pro dnešní video. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte na like a odběr se zvonečkem, abyste mě podpořili a že se vám líbilo třeba tady tento díl, pokud dáte like. Uvidím, že se vám to bude líbit. Pokud se vám video líbilo, tak 300 lajků pro další díl, ale nemusí to být samozřejmě jenom Roblox. Pokud si vzpomenu, tak natočím znovu Sharkboy, pokud vás baví. Klidně mi to napište na Instagram, fullgame.office, určitě mám někde na kanále napsaný, takže se běžte podívat, vydávám tam fajnový storíčka, oznamuju tam videa a samozřejmě i nějaké fotečky fajnové. Takže jo, fullgame.office, můj Instagram, ještě se určitě podívat. Já doufám, že jste teda video užili, nezapomeňte teda like a odběr se zvonečkem, jako jsem říkal. A já už se nemám co více dodat, slepíško, co by si řekla k tomu. Tak já to se mluvím, proč ne? Já takhle chtěl mluvit. Tak to se mluvím všechno pro dnešní video a my se společně s vámi loučíme a ahoj! Přesně tak, mějte se a čau! Yeah! Žralok si nějak pro vás projde. Dojde teda. A sežravám keba, pokud je to like a odběr se zvonečkem. Čau, mějte se. Pšu. Hezké známky ve škole. Ať máte co nejvíce Robuxů. Zar.